Dobrý den, jmenuji se Stanislav Velešic a jsem majitelem této soukromé alchymistické laboratoře Dharma. Rád bych vám ukázal můj projekt o složišti stabilizátu, neboli popilkovišti Hodonín, ale než si ukážeme celý dokument, rád bych vám řekl něco z teorie. Elektrárna Hodonín byla vystavěna ve dvou etapách 1951 až 1957. Od této doby elektrárna funguje na plný výkon. Stabilizát se posílal přímo z fluidních kotlů elektrárny potrubím, který poháněla odpadní voda až přímo na složiště, což byl dříve rybník, do kterého se stabilizát těmito trubkami sypal. Dnes se stabilizát vozí nákladními automobily s krytým valníkem, autocisternami, po železnici nebo nákladními vozy ráj. Stabilizát se dělí na 3 druhy. 2 z toho jsou certifikované zákonně, druhý necertifikovaný a téměř nebezpečný. Nedá se na nic využít, ale 2 předešlé produkty stabilizátu, Resan Eho a Resan 2, se dá použít jako náhražka zeminy a písku. Používá se především jako vyplňování důlních prostor. Složiště se nachází hned za písečným rybníkem směrem na sever, vedle 2 studánek, Kohoutek a Zbrod. Kolem složiště je les a samo složiště je velmi zarostlené. Je to jen vysoký kopec zarostlými samými keří, trávou a stromy. Z dálky není složiště vůbec poznat. Pokud ovšem nevíte, kde složiště je, vůbec ho nikdy nenajdete. Jen zblízka, když uvidíte plot s branami a s nápisem. Stejně jako cedule, které jsou i všude vevnitř složiště. Z fluidních kotlů také vzniká odpadní voda, která se na složišti ukládá. Vzniká tedy nějaká křehká směs se stabilizátu a odpadní vody. Proto se na stabilizát nesmí jezdit ani stoupat, protože je to velmi křehké bahno, na povrchu zarostené. Když na něj někdo stoupne, začne se propadat. Složiště má průměr asi 1 kilometr. Na popílkoviště vozí stabilizát otrokovická firma SMOAS. Vozí jej tam nákladními vozy ráj a autocisternami. Stabilizát se vyváží vždy ve vyvážecí dny. Brána je pořád otevřená a stabilizát se neustále vozí. Už rok okolo složiště sbírám tyto vzorky stabilizátu zevnitř i okolo. Sbírám také strusku, což je škvára z vysokých pecí z fluidních kotlů elektrárny. Je to něco jako zeškvařený stabilizát. O složiště se zajímám už rok a napadlo mě, že když už o složišti vím tolik informací a zkoumám ho zkoumat dál, bylo by lepší o něm natočit takovýto dokument a ukázat jej světu, aby o něm vědělo i více lidí. Tolik teorie a teď praxe. Potrubím, které dovážely stabilizát na složiště, patří i tato budova, která byla dříve něco jako elektrická rozvodna. Nyní již po hodně letech chátrá a slouží leda tak jako domov bezdomovců. Všichni řešíme otázku proč. Už ředitelství nedalo tuto budovu nechat zdemolizovat. Potrubí, kterým se dovážel stabilizát na složiště, je dlouhý 5 km, přibližně od tohoto konce až k úplnému konci ke složišti. Potrubí je přibližně půl metru nad zemí a každých přibližně 10 metrů od sebe jsou tyto podstavce. Dnes vedou jen pouze 2 řady, dříve 4. Dále také potrubí je asi tak přibližně po půl kilometru zahnuto, pravděpodobně kvůli vyrovnání tlaku. Protože stabilizát se dovážel na velkou dálku a tlak by z elektrárny nevydržel přes rovné trubky. Proto se musel zesilovat, aby zesilil svoji rychlost a stabilizát se dovážel až úplně na složiště. Přibližně každých 100 metrů od sebe vedou oboustranné ventily směrem nahoru od trubek a dolů. K čemu vlastně slouží a sloužily, je ještě otázka, na kterou zatím nemáme odpověď. Přes potrubí vede 5 nájezdů, včetně tohoto, které jsou v různých metrových odstupech.
Tady tento odstup má přibližně tak kilometr, ale v jednom odstupu je mezera pouhých 50 metrů. Potrubí, které vede ke složišti, jsou jen dvě. Dříve bývaly 4, z čehož logicky plyne, že z každých 4 kotlů elektrárny vedlo jedno potrubí. Po odšíření roku 1994 až 1997 se pravděpodobně dvě tyto potrubí odsvařily a zůstaly dvě, neboli 2 kotle, které zbyly. Ale dnes už potrubí v provozu není a stabilizát se vozí cisternami a tatrovkama. Ve 2 místech potrubí zabočuje v jiném směru. V několika místech podstavy na potrubí zahýbají jinak než ostatní. U složiště vedou místo obvyklých 2 řad neodsvařené všechny 4 řady. I když v minulosti byla již 1/5 trubka o průměru všech těchto 4. A to je otázka. 4 kotle, 4 komíny. Ke každému kotlu 1 potrubí. Ale proč tedy nesloučili všechno do jedné velké? A když tedy, tak na co je ta 5. a proč jsou zde obě varianty? Složiště je poměrně zarostlené, protože je zde už 55 let od vzniku elektrárny roku 57. Plot už sice odsud skoro není vidět, ale je asi tak 20 metrů odsud. Trubky jsou odsvařené přesně u posledního 6. nájezdu před složištěm.